Dobrý den, vítejte u další epizody. Včera jsem úplnou náhodou narazil na článek na webu Seeking Alpha, který se odkazoval tady na tento dopis, který vznikl pro akcionáře fondu Vltava a sepsal ho známý investor z České republiky Daniel Gladiš. Tak jsem si ho přečetl a musím říci, že je to absolutní bomba, alespoň pro mě. Projdeme si to celé, jsou tu asi čtyři stránky, není toho mnoho, ale je to napěchováno naprosto vynikajícími informacemi. A jsem hrozně rád, že se tady takovýhle článek zase po dlouhé době objevil. Naposledy to byly ty informace od Jeremyho Granthema, čekání na poslední tanec. Ale tohle je v podobném duchu, moc se mi to líbí. Nejprve, abychom si udělali takovou rychlou představu, tak tady máme ty webové stránky www.voltavafund.com. Jedná se o globální akciový investiční fond založený v roce 2004 a je určen pro kvalifikované investory. V tom investičním výboru toho fondu potom zasedá Daniel Gladiš, což je autor a odborník na investice do akcí. A on také napsal některé knihy, které si můžete koupit, naučte se investovat a akciové investice. Je možné, že někteří z vás ho třeba znají, on bývá hostem různých pořadů, nebo třeba nějakých konferencí, takže jste ho mohli vidět nebo slyšet. Teď už se ale vrátíme tady k tomu dopisu akcionářům a pojďme si to projít. Jeho nadpis zní Riziko. Zajímá vůbec někoho? Za bezmála 30 let své profesní kariéry jsem byl účastníkem velkého množství investičních debat na různých úrovních a fórech, soukromých i veřejných, profesionálních i zcela laických a v řadě různých zemí. Debata se často stočí na výnosy, ať už historické či očekávané. Nevybavují si, že by však někdo někdy položil následující otázku. Kolik rizika máš ve svém portfoliu? Jakoby jediné, na čem záleží, byly výnosy a riziko, které by bylo potřeba k jejich dosažení podstoupit, bylo irrelevantní. Jakoby riziko nikoho nezajímalo. Částečně je to pochopitelné, protože výnosy jsou konkrétní, dobře měřitelné a přinášejí přímý užitek. Když to riziko je abstraktní pojem, každý si ho definuje jinak a k tomu všemu ještě není měřitelné. A to dokonce ani ex post. Ignorovat riziko se však nevyplácí. Představte si, že každý den jezdíte do práce autem. Cesta má kolem 40 km a trvá vám 30 minut při průměrné rychlosti 80 km za hodinu. Váš kolega jezdí stejnou cestu 20 minut, protože jezdí o polovinu vyšší rychlostí. Každý den vám předhazuje, o kolik je lepší řidič až jednoho dne už do práce vůbec nedorazí. Jeho rychlejší cesty do práce byly podnikány za cenu mnohem vyššího rizika. Různé odhady říkají, že od rychlosti 80 km za hodinu se při každém zvýšení rychlosti o 15 km za hodinu zdvojnásobí riziko vážné nehody. Většina řidičů asi tato čísla nezná a nebere je moc v úvahu. V investování je to podobné. Vždy máme na mysli citát od hodnotového investování Benjamina Grahama. Investování není o tom porážet ostatní v jejich vlastní hře. Je to o tom kontrolovat sám sebe, mít disciplínu ve své vlastní hře. V řidičské analogii to znamená pokaždé dorazit do cíle. V investiční analogii to znamená nevystavit peníze riziku trvalé ztráty. Takto si riziko definujeme ve Voltava Fund. Tímto cílem jsme trochu posedlí, možná je to chyba, ale k tomu se dostaneme později. Vždy, když děláme nějakou investici, naším cílem je neprodělat na ní peníze. Věříme tomu, že když se vyhneme větším a častějším ztrátám, zbytek portfolia se postará o solidní výnosy. Počítám-li správně, za více než 12 let současné investiční strategie jsme koupili 80 různých akcí. 58 jsme jich od té doby prodali, vydělali jsme v 50 případech, naopak v 8 případech jsme prodělali u 22 aktuálně držených pozic to zatím vypadá, že vyděláváme na všech z nich. Dá se tedy říci, že vyděláváme přibližně na 9 z 10 akcích. Není to sice 100% výsledek, ale není to k němu daleko. Obzvlášť, když přihleneme k tomu, že v absolutním vyjádření šlo spíše o menší ztráty. Naše strategie není vytesána do kamene. Malý počet ztrátových investic má dvě příčiny. Za prvé důsledně trváme na levnosti akcie a na velkém bezpečnostním polštáři margin of safety, tedy rozdílu mezi cenou a hodnotou akcie. Cena je pro nás vždy důležitou složkou rizika a nízká cena toto riziko výrazně snižuje. Za druhé snažíme se učit z vlastních chyb. Neustále se snažíme sami sobě spochybňovat to, jak investujeme. Sledujeme, které věci fungují a které ne a snažíme se rozlišit, jakou roli v tom hraje náhoda a jakou naše vlastní rozhodnutí. S postupem času se tak vyvíjí naše investiční strategie. Abych byl konkrétní, uvedu několik příkladů. Při pohledu na složení našeho portfolia tyto věci asi málo koho napadnou. Protože jde převážně o věci, které v portfoliu nejsou. Ne, náhodně ale cíleně. Vlastně teď budu chvíli mluvit o tom, co nevlastníme. Investování lze vlastně chápat také jako negativní selekci. A dobrý investor by měl umět říci ne. Možná 99% investičních nápadů. Vyhýbáme se některým regionům. Možná si pamatujete, že v dřívějších letech jsme měli několik investic v Číně i v dalších zemích jihovýchodní Asie. Analýzám tohoto regionu a hledání dobrých tamnějších investic jsme věnovali několik let úsilí. Nakonec jsme došli k závěru, že bude lepší, když se tomuto regionu zcela vyhneme. Investování je otázkou pravděpodobností a pravděpodobnost, že se nám zde bude dařit, Nacházet dobré investice je menší než na rozvinutých trzích a to z celé řady důvodů. Obecně řečeno nestojí nám za to podstupovat rizika, která jinde podstupovat nemusíme. V posledních deseti letech je proto těžiště portfolia fondu právě na rozvinutých trzích. Vyhýbáme se některým odvětvím. V dřívějších letech, zejména v dobách rychle rostoucích cen komodit ve druhé polovině minulé dekády, jsme rovněž několik let práce věnovali analýzám těžařského sektoru, zejména ropy, plynu, mědi a niklu. Měli jsme zanalizovány prakticky všechny významné těžařské projekty na světě. Ve výsledku jsme nabili přesvědčení, že tyto sektory, ač mohou díky své výrazné cykličnosti čas od času přinášet investorům zajímavé výnosy, jsou svými obecnými charakteristikami pro dlouhodobé investování nevhodné a příliš riskantní od té doby se jim vyhýbáme. Vyhýbáme se firmám, u kterých máme pochyby, že management řídí ve prospěch akcionářů. V počátcích existence fondů jsme měli tři případy našich investic, Norsko, Francie, Čína, kdy jsme měli velké námitky vůči tomu, jak management řídí firmu. Tenkrát jsme se snažili za zájmy akcionářů bojovat. Setkávali jsme se s managementem, byli jsme velmi aktivní na konferenčních hovorech s vedením firem a dokonce jsme i psali dopisy představenstvu. I když se s odstupem času ukázalo, že jsme měli pravdu a ve všech případech napáchal management svými kroky velké škody, nic jsme změnit nedokázali. Jediné, co nám zbývalo, bylo akcie prodat. Jako lepší se nám proto jeví investovat už na začátku do firm, ve kterých má management stejné zájmy jako akcionáři a svými kroky to i potvrzuje. Dnes je přibližně polovina portfolia Vltava Fund tvořena akciemi společností, které jsou vedeny či z velké části vlastněny zakladateli nebo jejich potomky. Vyhýbáme se firmám s velkým dluhem. Jestli existuje něco, co může firmu rychle položit, tak je to její velký dluh. Těmto firmám se vyhýbáme velkým obloukem. Dáváme přednost firmám, které mají silnou rozvahu, malý dluh či dokonce čistou hotovost a které se nespoléhají na ochotu kapitálového trhu je financovat. Naopak většina s firm, které vlastníme, vrací přebytečný kapitál akcionářům formou dividend a odkupu vlastních akcí. Dá se říct, že firmy, které vlastníme, si povedou dobře za téměř jakýchkoliv podmínek, včetně hluboké recese, a dokonce mohou z takového prostředí znovu být posíleny. Právě prodělená prudká pandemická recese tuto naši domněnku potvrdila. Je v podstatě nemožné odhadnout pravděpodobnosti poměrně řídkých jevů, jakým byla právě tato pandemie. Co však možné je, je odhadnout odolnost jednotlivých společností na podobné jevy a na to se snažíme zaměřovat. Vyhýbáme se firmám, které nemají osvědčený ziskový business model. Dnes žijeme v období takzvané neziskové prosperity, kdy si na trzích mnohdy vedou dobře akce firm, které nejenže nejsou a nikdy nebyly ziskové, ale často možná ani nemají představu, jak se do takového stavu dostat. A takové biznisy nás nezajímají. Nás zajímají firmy, které jsou trvalé, dlouhodobě a vysoce ziskové a mají business model prověřený celou řadou krizových situací. Možná je to dáno naším věkem, ale tvrdošíně a možná zdánlivě staromódně zastáváme názor, že zisky důvod, kvůli kterému se podniká. Od našich firm ziskovost důsledně vyžadujeme. Ocenění akcí takových firm potom nevyžaduje heroické předpoklady ohledně budoucnosti, často přehlížený zdroj rizika. Nesnažíme se soutěžit s okolím ani indexy. Investování není závod a jeho cílem není porážet soupeře nebo indexy. Takové soupeření totiž často svádí k tomu, aby investoři podstupovali přílišné riziko v dobách, kdy by bylo rozumnější držet se spíše zpátky. Pokud akciový index příliš rychle roste, potom jediným způsobem, jak ho porazit, často zůstává možnost kupovat za vyšší a vyšší ceny více a více akcí, které tvoří jeho špičku. V určitém okamžiku je riziko s tímto postupem spojené natolik vysoké, že to ztrácí smysl. To je jeden z důvodů, proč není naší hlavní prioritou průběžné soupeření s indexem. Pokud sledujete naše výnosy další dobu, potom víte, že za 12,5 roku současné investiční strategie je náš výnos podstatně vyšší než výnos světových akciových trhů. Voltava Fund 392%, index světových akcí 236%. Také jste určitě zaznamenali, že v některých obdobích za indexem zaostáváme. To jsou většinou právě doby, kdy je podle našeho názoru lepší dát na první místo riziko a až na druhé výnos. Tento přístup si hodláme zachovat i v budoucnosti. Cílem investování, jak ho vidíme my, je dlouhodobě zvyšovat reálnou hodnotu peněz s podstoupením přijatelné míry rizika. K tomuto bodu se váže jedna má vzpomínka z 90. let. Myslím, že je velmi relevantní k dnešní situaci na trzích a ta mi totiž připomíná právě druhou polovinu 90. let. Jak to vypadalo v 90. letech? Někdy v letech 1996 až 1998, kdy jsem ještě spoluvlastnil Atlantic FT, finanční trhy, a byl jsem profesí makléř, absolvoval jsem kolem 200 návštěv svých klientů, zejména v USA a v Británii. Jednalo se především o velké podílové fondy a hedge fondy, Někteří z těchto investorů byli už tenkrát legendami a doslova jsem hotal jejich vyprávění. Mohl jsem z první ruky poslouchat, jak títo investoři investují po celém světě a jak o investicích uvažují. Všichni títo investoři se dali zjednodušeně rozdělit do dvou skupin. V té první byli spíše ti mladší a agresivnější, kteří svá portfolia zaměřovali na akcie tou dobou v plném tempu běžící IT a telekom mánie. I tenkrát šlo o společnosti povětšinou bez zisku, často i téměř bez tržeb, za to obchodující se s extrémně vysokými cenami akcí. Všechno ostatní považovali za přežitek a za nezajímavé. Investoři, kteří jejich názor nezdíleli, označovali za dinosaury, kteří nechápou moderní svět. Sem řadili samozřejmě i na Buffetta, který imuní vůči zpěvu Siren připravoval v té době jednu z největších a nejdůležitějších transakcí v historii Berkshire Hathaway, akvizici General Reinsurance. Druhou skupinu tvořili investoři, kteří stejně jako my dnes dbali na kvalitu, bezpečí, nízké ceny akcí a ziskovost firm. Na tomto dělení by ještě nebylo nic zvláštního. Lidé se běžně liší ve svých názorech. Zajímavé ale je, jak to bylo dále. Po několik let se zdálo, že první skupina ovládne trh měla vysoké výnosy a investoři se k ním jen hrnuli. Druhá skupina měla výnosy menší a investoři se k ním obraceli zády. Domnívali se, že tito portfolio manažeři nevědí, co dělají. Oni to však viděli dobře. Pak totiž přišlo jaro 2000, index Nasdaq s velkým zastoupením IT a telekom firem se otočil směrem dolů, až nakonec poklesl skoro o 80%. Akcie tzv. staré ekonomiky si naopak vedly velmi dobře. Investoři v první skupině ztratili téměř všechny peníze a portfolio manažeři z této skupiny byli často doslova ze dne na den bez práce. Kdo ví, kde je jim dnes konec. Valná část společností, které tenkrát tvořily jejich portfolia, už rovněž dávno neexistuje. Naproti tomu investoři z druhé skupiny byli velmi spokojení a portfolio manažeři z této skupiny ve své práci pokračují často a úspěšně dodnes. Tento zcela rozdílný přístup k riziku od obou skupin byl tenkrát do očí bíjící a velmi mě zaujal, i když jsem ještě nevěděl, jak to celé dopadne. Do dnes to na mě zanechalo velký dojem. Portfolia obou skupin se lišila úplně jinou úrovní rizika. Dnes jsme na tom na trzích trochu podobně jako ve druhé polovině 90. let. Na jedné straně je zde celá řada velmi drahých akcí s nejasnou budoucností, které jsou ale velmi populární a podle mnohých vlastnit cokoliv jiného než právě jen tyto akcie na trzích nemá smysl. Na druhé straně je zde spousta přehlížených, ale rozumně oceněných akcí firem, které si vedou ve svém podnikání velmi dobře. Diametrálně se liší také velikost rizika spojená s investováním do obou skupin. My jsme plně za investování v té druhé skupině, to je asi zbytečné dodávat. Historie naznačuje, že je to ta lepší a hlavně bezpečnější cesta. Neděláme chybu, naše avarze k riziku je asi zřejmá, přesto ale existuje logická námitka, zda není příliš velká a ve svém důsledku škodlivá. Cílem investování totiž není eliminovat maximum rizik. To by se promítlo do výsledku nižšími výnosy. Možná by bylo přece jen lepší být mnohem agresivnější a cílit při jednotlivých investicích na mnohem vyšší výnosy i za cenu častějších velkých ztrát. Toho jsme si vědomi. Když se ale vrátíme zpět k řidické analogii, na prvním místě pro nás zůstává dojet vždy do cíle. Když dáme stranou naše institucionální investory, fondy, pojišťovny, korporace, církve a podobně, průměrný věk našeho akcionáře fyzické osoby je 55 let. Nesetkáváme se proto pochopitelně s tím, že byste nás vy, naši akcionáři, vyvízeli k tomu, abychom více riskovali. Riziko je komplikovaná věc a věc velice subjektivní. Náš pohled na to, co je a není riskantní, se s postupem času mění a asi se i nadále měnit bude s tím, jak budeme nabývat další zkušenosti. Není však pravděpodobné, že bychom náš konzervativní postup v budoucnu změnili. Bylo by jednoduché naskakovat do různých trendů a momentů a bez ohledu na výši cen se snažit vydělávat rychleji. Určitě by to nějakou chvíli fungovalo, ale riziko s tím spojené by bylo příliš velké. A nakonec by se to projevilo negativně na výnosech. Konec konců i naše vlastní zkušenost z roku 2008 to potvrzuje. Ještě před pandemí jsem se zúčastnil jedné mezinárodní investiční konference. Jeden z účastníků otevřel debatu na téma, zda má portfolio manažer kupovat populární akcie, i když jim nevěří, aby zvýšil přítok aktiv do fondu, nebo zda se má držet strategie, které věří i za cenu toho, že může přijít o část aktiv. Názory byly různé a spíše odrážely priority účastníků. Pokud můžu mluvit za sebe, kdybych si musel vybrat, raději přijdu o část investorů, kterým se bude zdát, že vyděláváme po nějakou dobu příliš pomalu, než abych je připravil o peníze kvůli nadměrné míře rizika a honěním se za výnosy. Jinými slovy, raději bych v krajním případě přišel o kariéru profesionálního investora, než abych vystavil přílišnému riziku peníze. Které jsou nám svěřené. Tento postoj jsem vždy obdivoval u největších a nejúspěšnějších investorů a považuji ho za jediný obhajitelný. Tady bych si udělal takovou jednu malou vložku k tomu, jakým způsobem vedu ten svůj YouTube kanál a celý ten projekt okolo toho. Já tu totiž nejsem proto, abych měl co nejvíc lajků a nějakých odběratelů a mohl s tím někde exhibovat. Mně je to úplně ukradené. Mně je jedno, jestli se na můj kanál bude dívat tisíc lidí, deset tisíc nebo milion. To není podstatné. Podstatné jsou ty informace, které vám tady předávám a chci, aby měly kvalitu a aby byly pro vás užitečné. To samé potom platí i o podnicích, které tady na kanále probírám. Já tu rozhodně nemám zájem o nějaké spekulace, nějaké stonks a nechci se strapnit a položit svoji kariéru tím, že vám tady budu doporučovat nějaké nesmysly, které nevydělávají ani dolar a pravděpodobně při další velké finanční krizi úplně zmizí. Všechno, co tady dělám, mě baví a rozhodně v tom chci pokračovat i nadále do budoucna a nehodlám si prostě zničit reputaci s tím, že vám tady budu doporučovat nějaké nesmysly, jenom proto, abych měl nejvíce shlédnutí a mohl se poměřovat s ostatními youtubery, kteří mi jsou ale absolutně ukradení. OK, vrátíme se zpět, pokračujeme tady tím dopisem. Změny v portfoliu. Během uplynulého čtvrtletí se v portfoliu Vltava Fund neobjevila žádná nová akcie a ani jsme se s žádnou nerozloučili. Pouze jsme navýšili naše pozice v NVR, CVS a v preferenčních akcích TGP 3DA. K větším obchodním aktivitám nebyl vážnější důvod. To však neznamená, že jsme byli pasivní. Naši aktivitu ale neměříme množstvím transakcí. Většinu našeho času a úsilí věnujeme analýzám jednotlivých společností a přípravě, rozšiřování a aktualizaci jakéhosi nákupního seznamu akcí, do kterého je možné kdykoliv sáhnout, pokud je poměr ceny a hodnoty některé z nich atraktivní. Tady si dovolím jednu malou vložku, ten Daniel Gladiš dělá v podstatě to samé, co dělám já. Já tady na tom svém kanále procházím různé společnosti a ty výsledky si potom zapisují do své tabulky, kterou takzvaně nazývám Top Watchlist společností pro rok 2021, ale to samozřejmě může být i do budoucnosti nadále. A já potom kdykoliv se do té tabulky můžu podívat, vidím tam ty výsledné hodnoty a podle toho Vím, za jakou cenu rozumě ty akcie nakoupit. Do té tabulky mají samozřejmě přístup i členové mé Discord skupiny serveru, takže kdykoliv chtějí, můžou se tam prostě jít podívat. A během těch burzovních dní tam vždycky, téměř vždy, někdo je, kdo to sleduje a kdo přemýšlí nad tím, jakou společnost koupit a jakou cenu za ní zaplatit. Teď už se ale zase pojďme vrátit k tomu dopisu. Někdy tato činnost přinese hmatatelný užitek hned, někdy až po mnoha letech. Tak například naše výnosy, dejme tomu za poslední rok, nejsou výsledkem naší práce během právě tohoto roku, ale výsledkem kumulativní činnosti, která sahá mnoho let zpět a ústí v aktuální podobu našeho portfolia. Když si vzpomenete na loňské jaro a příchod pandemie, tak se vám určitě vybaví, že trhy velice rychle a prudce klesly ale také, že se ze dne na den otočili o 180 stupňů a začali rychle růst. Příležitost koupit akcie za opravdu super atraktivní ceny tak trvala velice krátce a kdo se v tom okamžiku teprve začal rozlížet po trzích a hledat dobré investiční příležitosti, tomu ty nejlepší ceny utekly. Tady si dovolím ještě jednu takovou malou poznámku, nejenom že často hodně lidí nevědělo jaké akcie nakoupit, ale dokonce ani neměli otevřený brokerský účet, a když se o to pokoušeli, najednou zjistili, že ten zájem je tak obrovský, že ten účet by jim byl otevřen teprve až třeba za měsíc, za dva nebo za tři. O budoucím vývoji akciových trhů se toho dá říct spolehlivě poměrně málo, jedna věc je ale velmi pravděpodobná. Budou volatilní a velké pohyby, ať už celých trhů nebo jednotlivých akcí, přinesou čas od času. Atraktivní investiční příležitosti. Myslíme si, že budeme připraveni na to rychle reagovat a příležitosti využít, možná právě díky analytické práci, kterou jsme vykonali v tomto jinak poměrně klidném čtvrtletí, i když samozřejmě zatím nemůžeme tušit, kterých akcí se to bude týkat. Dopis akcionářům, který jsem napsal před 6 měsíci, nesl název inflace. V něm jsem popsal důvody, proč nás zřejmě čeká období vyšší inflace. Dnes už v tom období jsme. Kamkoliv se člověk podívá, vidí rostoucí ceny. Včera jsem s chodou okolností měl oběd s majitelem velké stavební firmy a když mi popisoval, jak letí nahoru ceny stavebních materiálů a stavebních prací, nestačil jsem se divit. Padala čísla jako 40% či 80% a to byla řeč o meziročních změnách. Centrální bankéři nám stále opakují svoji mantru, že inflace je jen dočasná. Čistě technicky za to mají pravdu, protože všechno v životě je dočasné. Podstatné ale je, jaký mají věci průběh mezi dneškem a koncem dočasnosti. U inflace to platí dvojnásob. Pokud se současný růst inflace během léta zastaví, ukáže se, že jde jen o jednorázovou záležitost. A potom se její výše vrátí k vysněným dvěma procentům. Neznamená to, že ceny klesnou zpět. Budou růst, sice pomaleji, ale z vyššího základu. Důsledky inflace mají totiž kumulativní charakter. Poslední známá meziroční výše inflace v USA činí 5%. Jelikož krátké úrokové sazby a sazby na většině depozit jsou blízké nule, znamená to, že vlastníci depozit za poslední rok přišli o 5 jejich reálné hodnoty. To je obrovská suma peněz a tato ztráta je navždy. Jde vlastně o velmi vysokou skrytou formu zdanění. To, co činí současnou inflaci mnohem horší, než se zdá, jsou právě historicky rekordně vysoké. Nebo snad lépe řečeno, hluboké záporné reálné sazby. Pokud by při inflaci 5% byly úrokové sazby, dejme tomu, 7%, bylo by snadnější se tomu bránit. Tomuto světu jsme však nahony vzdáleni. Záporné reálné úrokové sazby jsou dnes běžné vlastně v celém rozvinutém světě. Až sem nás tedy rozvoj zavedl. Ať už je vysoká inflace záležitostí jen letošního léta, nebo spíše střednědobým fenoménem prostředí, ve kterém už delší dobu žijeme a investujeme, tedy prostředí výrazně záporných reálných úrokových sazeb, tady bude dlouhodobě a nůžky mezi inflací a nominálními sazbami se budou mít tendenci spíše rozevírat. Toto už opakujeme řadu let a vývoj nám dává bohužel zapravdu. Jak se znovu a znovu ukazuje, inflace je hlavní nepřítel investora a současně jeho hlavní motivací investovat. Daniel Gladiš nám tady nakonec sděluje jednu podstatnou důležitou věc. My neinvestujeme proto, abychom poráželi nějaké indexy nebo abychom se porovnávali s nějakými uh, poblázněnými exoty na sociálních sítích, nějakými youtubery. O tom to vůbec není. My tady soupeříme a bojujeme s inflací která nám prostě ničí hodnotu našich peněz a našeho majetku a tohle to prostě je nepřítel, kterého musíme porazit. Tímto jsme tedy došli nakonec tohoto dopisu. Myslím si, že to všechno mluví samo za sebe, že není potřeba k tomu cokoliv dodávat. A já jsem z toho úplně nadšený, já se divím, že se něco takového objevilo teďka během léta. Takže z mého hlediska je to obrovské plus a jsem strašně rád, že jsem zase po dlouhé době mohl číst něco takhle rozumného a inteligentního. Přesně takovýto styl a přístup se mi líbí a rozhodně chci jít tímto směrem i nadále do budoucna a pokračovat v tom. Daniel Gladíš a jeho dopis akcionářům naprostá bomba, myslím si, že má co říci všem lidem tady v České republice, takže určitě ho sdílejte. Za mě je to tedy všechno, děkuji vám za váš zájem při sledování tohoto videa, myslím si, že bylo hodně, hodně užitečné a uvidíme se brzy u další epizody. Mějte se hezky a naschledanou. Na závěr bych chtěl upozornit, že videa na tomto kanále v žádném případě neslouží jako investiční doporučení. Všechna videa zde jsou tvořena jen a pouze pro vaši zábavu. Zde je potom několik možností, jakým způsobem lze finančně podpořit videotvorbu tohoto kanálu a já vám za to děkuji. Veškeré vaše dotazy potom můžete směřovat na moji oficiální e-mailovou adresu. Děkuji vám za pozornost a uvidíme se brzy u dalších epizod. Hodně štěstí při budování vašeho bohatství.